dobře. Super, povolí to vodítko trochu, ať se nadechne. Tak, super. To je dobře. Super štěně jako. Kulka to bylo dobře. Pojď. Šajaš. To se mi líbí to bylo. Super. Super. Parádi, super. Silu v držce jak prase. Super. To bylo dobře. Vybíral. Šajáš. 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 Super. Jážeš. To bylo dobře. No právě jak svině. Super. Já. Necháme.